Ahoj, já vás vítám u našeho dalšího dílu, tentokrát už u 12 pro geocachingové začátečníky a nejen pro ně samozřejmě, a dnes si řekneme něco k Adventure Lab. Co to Adventure Lab jsou, kde je můžete najít v našem profilu a potom někdy v budoucnu si ukážeme i, jak ty Adventure Lab zakládat. Tak pojďme na to. Mnozí z vás možná Adventure Lab vůbec neznají, protože na tom oficiálním geocaching.com webu je nelze najít. Mohli byste se v případě, že jste v minulosti nějaký labky odlovili, například na mega nebo giga eventech, se na ty svoje odlovy podívat, a to pokud si zobrazíte svůj profil, přijedete na kešky, tak tam máte vidět ty svoje odlovený. A tady labkeše, taková ta baňka zelená, na to, když kliknete, tak uvidíte, kolik jste jich odlovili a který to byli. A teď teda k tomu, kde je teda vlastně můžete dneska vidět a jak je vlastně lovit. Takže tyhle ty keše dřív byly takové dvě hry, Adventure a Labky. To v minulém roce 2019 se spojilo do jedné věci, a to je Adventure Lab. Ty Adventure Lab, tak jak je tady teď vidíte, lze lovit pouze pomocí mobilní aplikace. Mobilní aplikace je jak pro Androidy, tak ji najdete na App Store i na Google Play. Pokud byste se chtěli podívat na již odlovené věci, tak na adrese labs.geocaching.com. Tam vás to ostatně přesměruje i z toho vašeho profilu, když se budete chtít podívat na ty odlovené. Nicméně my si teď ukážeme ten profil, jak vypadá přímo na téhletý stránce, kde se na ně přímo můžete podívat. Takže labs.geocaching.com, ještě se vám to objeví tady dole ta adresa, abyste ji měli. Co je teda podstatný? Pokud byste hledali v mapě na tom oficiálním webu, neuvidíte je tam, budete potřebovat mobilní aplikaci. Kdo je zvyklý chodit lovit s navigací, tak má bohužel smůlu, protože bude potřebovat telefon, bude potřebovat tu apku, jinak se na ty adventure nedostane, na ty dobrodružství, a nebude je moc ani odlovit. Vy se můžete doma někde na ty dobrodružství podívat na Wi-Fi, to samozřejmě můžete, ale potom v terénu ty mobilní data budete potřebovat tak jako tak. Tak, ten profil je jednoduchý, přihlašuje se do něj úplně stejně jako na geocaching.com. Co se týče samotné apky, tak tady vpravo teď uvidíte nějakou ukázku té aplikace, uvidíte, jak se v ní pracuje, uvidíte, že je opravdu hodně jednoduchá. A my během toho se podíváme tady do toho profilu. Takže přihlášení úplně stejný jako do vašeho profilu na geocaching.com, stejný nick a stejný heslo. Tak jsme se přihlásili, stránka zůstala stejná. A na profilu buď se můžu odhlásit, což nechci, nebo se můžu podívat na ty svoje už nalezený. Já tady mám odloven tohle, to je ta novinka Adventure Lab, a tady v minulosti jsem měl odlovený nějaký labky. V minulosti se ty labky dávaly hlavně mega a giga eventům, kde jste si je v rámci programu mohli odlovit. Tak a tady potom jedno ještě, My Adventures, a to souvisí se zakládáním labkeší. Vy si možná v tuhletu chvíli říkáte, můžu já ty adventure založit? Tak obecně dneska ne. Existovalo v roce 2019 něco jako výběrový řízení, do kterého jste se přihlásili. Stejně tak tomu bylo například u virtuálních keší. A v dnešní době, pokud jste se přihlásili, čekáte na e-mail, nebo už jste ho dostali. A v tom e-mailu případně jste se dozvěděli nějaké informace, pokud jste byli vybráni pro založení toho Adventure Lab. Takže dneska se ty Adventure Lab zobrazují v té aplikaci, jejich už dost v České republice. A je to ten důvod, kdy tu cache můžete založit, že jste to dostali vlastně dovoleno. Tak, a pokud jste to dostali dovoleno, to je to, k čemu se chci dostat, tak jste dostali tady pravděpodobně jeden adventure credit a můžete založit jedno svoje dobrodružství.
No, dál to probírat, dál se nedostaneme, protože to už bychom přímo to Adventure Lab museli zakládat a na to se podíváme v nějakým z návodů, který už rozhodně nebude pro začátečníky. Takže já se odhlásím, jsme zpátky na téhletý stránce a co bych tak ještě pověděl k Adventure Lab. Tak Adventure Lab, pravidlo pro ně je, že by měly být odlovitelný do 8 hodin. Ono, když vám dojde ten e-mail se založením, tak pravděpodobně v rámci toho adventure, toho dobrodružství, dostanete možnost udělat 5 lokací, 5 míst, který ten kačer musí navštívit. Můžete udělat fyzickou schránku na konci, nebo i během té hry, ale nemusíte. Nevztahuje se na ně pravidlo 161 metrů, ani v rámci těch ostatních typů keší, ale musíte žádat revírníka o zhlédnutí pravidel, o to, jestli ta cache něco neporušuje, pokud zakládáte v rámci té cache nějakou fyzickou schránku. No a to je asi tak pro tuhle tu chvíli všechno, teď mi jako nenapadá nic dalšího, takže pokud byste měli dotazy, pište je pod video nebo se ptejte na Facebooku, nebo si přímo stáhněte tu apku, protože není nic lepšího, než si to zase sami vyzkoušet. Můžete si to projít hezky doma na Wi-Fině a pak se rozhodnout, jestli ji využijete i v terénu. No a to je z tohohle souku o Adventure Lab pro tuhle chvíli vše. Já vám přeju šťastný odlov a budu se těšit zase někdy u nějakého dalšího videa. Díky a ahoj.